Jak se ti tady líbí, Ďury? Je to krása. Že jsem nikdy nešel po koňský stezce uprostřed bříz. Je to vzrušující, zejména když překračuju lej na plný muk. Erik byl ještě za náma, ne? Ahoj, Ďury! Слышь, белуха? Вообще так внезапно появляется, и она так близко. Даже. Завтра будет еще лучше видно. Да. А. А чё Коля-то не пошел? Поймали. Tohle je náš průvodce. A tohle je Ďury. Потом такой, ну, плоско. Смотрим только на дальний город. The highest? The second from the left. Yes, so it's the highest. Yes. Вот. Он. Takže to je druhá zleva. Yesterday there. Ne, tohle je cíl naší cesty, ta Bělucha. Dneska krásný počasí a údajně se ukáže dobrým lidem. Tamhle dole úplně, k tomu údolí jsme víceméně začali. Pak jsme šli po těch horách tady napravo. Spali jsme asi jednou, dvakrát. Tamhle třikrát dokonce, říká Ďury. No a teď víceméně tady lezeme tady přes tohleto sedlo. Až tamhle nahoře je vidět Bělucha. A tamhle napravo, teďko vlastně spíš prostředku, tam je pas Karťurek, tam půjdeme asi za 3 dny do dalšího údolí. Přímo tam před námi. Maybe it's kid. Yes. That's why he comes to us. Такой сидит, очень позирует. Да, он за веткой. Ну давай. No, my chodíme tady po Sibiři. Pár tady dost nehostí. Tak, tady je právě trek na Sibiři. A tady už jdeme skoro dole, takže už je tady relativně sucho a hlavně tady není už asi půlmetrová vrstva mechu, která v zásadě funguje jako trampolína. No, tady je to trochu vidět. Tady jsou břízky, ty jsou docela velký. A mech dole, strašná vrstva mechu. A člověk vlastně tady furt brodí břízkama. A zase to přímě péruje. Když se radši do toho nezabloří až po kolena. Já teď kudy teda. Tohle je nejnovější sušička Electrolux KC586. Tak, teď jsme ještě nahoru. Tak jsme asi blíž tady k horám. Nevypadá to špatně. Hlídky jsou stále lepší a lepší.
Это Ерлу, еще такая она чуть так чик, загибается. Ерлу. Вот перед ним это долина Ерлу. Вот. Дальше вот следующая гора со скалами, да? Ну, если от Ерлу смотреть, это Борис. Напротив нее, с другой стороны ущелья, Бронислава. Броня. Вот. Дальше вот Делане, ну, смотрим дальше по верхнему хребту Делане, Белуха верхняя, восточная, дальше Белуха западная, дальше вот это вот большое плато такое, дальше корона Алтая, вершина. О, вот здесь вообще. Tak, teď dneska jdeme do toho tábora tamhle pod tou ledovcovou stěnou. Tam budeme 2 dny a budeme podnikat výlety do okolí. Tamhle dole se zdá, že je cíl naší dnešní cesty, když to vezmeme ještě oklikou. A vůbec to je chvíli docela hezký. No, jestli tady není špatný. Ne, tohle je naše skupina. От них потом трекинговыми палками. Одна тетя ко мне сказала, что надо, когда приходишь, обойти 3 раза. Tak do tohle údolí jdeme ještě na drobnou vedlejší vycházku. To je panoráma toho Akemského údolí. So that's Stone Town. Don't do it all. Jury sedí na posvátném kameni, který by skoro dobil baterku. Don't know why. Here comes people of several like religion, Russia and all over the world. There appears one of them is a religion about Burhan, white Burhan. It's some kind of messiah. He will come and save the world after. Tak jako na mnoha jiných místech, i zde probíhá rituál fotografování. Trvá obvykle asi 20 minut, že se musí dělat asi 100 000 fotek. Na 100 000 fotáků. Výsledkem toho boje, že nakonec budeme všichni úplně stejné fotky. Tak, tady jsme ve vrcholovém kempu Akem. No, tak mohlo to být horší. Mohlo to teda být i lepší, že? Náš stan M4. Je asi pro 5 lidí, ale myslím si, že když sem budeme 2, tak nám to bude docela rozumně stačit. Naštěstí se k nám nikdo nechce přidat. Tak jsme tady u cíle, tady u jezera Akem je meteorologická stanice, kde doufám, že mi nabijou baterku. Dáme před námi vlastně konec toho pohoří. Most přes řeku Akem. To je kostel, to je přímo pod Běluchou. Tohle je unavený díly.
Tak, tady jsme na ledovci. Clouds we can, yeah. From here, we cannot sit on ski and ski, yeah. From here, because. Tak, tady se trápím takhle do cesty. Přímo rovnou nahoru. Já teď jdeme pořet. Já teď někde pod námi. Právě jsme vylezli tady z toho údolí, v těch kamenech. Byl trochu jak pochod horských kost. Tady jsme vylezli nahoru k jezeru horských duchů, kde údajně podle místní legendy, když člověk je delší dobu, tak se cítí špatně, protože mu duchové pijou život. A realita je prý taková, že ve vodě je rtuť, proto když tady člověk delší dobu, tak nemocný. Ta voda má takovou zeleno-šedou barvu. Moc to zdravě vypadá. Jdeme dolů, jako obvykle část osazenstva v Podprsnice. Urychluje to ale pochod. Tak, tahle cesta před námi. Tohle za námi. Převeze náš náklad. Není to moc vidět. Dáme nahoře, to je naše cesta. A musíme se tam ale nejdřív vydrápat. Což asi chvíličku potrvá. To je ještě asi 600 metrů výš, než teďko jsme byli. Jak se ti jde, Ďury? To celkem zatím dobrý. Čekal jsem to horší. A je to dobrý, že nejdeme pod těch konských stezkách. Je sice zamračeno, ale aspoň u nás nesvítí sluníčko, tak je to vlastně ideální. Tak. Horský průtok skoro to vypadá. Cesta je taková příkřejší. Nahoře, ale jak je vidět, není zrovna moc pěkně. Prší. No, nejhorší máme za sebou. Žádný déšť, už tady déšť skončil. Už jsme tady v závětří, už tady příjemně. A třeba dole ještě. Tady svítí sluníčko. Dneska spíme tady kousek za průsmykem. Už nás nespadne nám na lavina.